Zdravíčko, vidíte zpátky u mého let's play na hru Hazardous Quarz 2. Takže jsme skončili někdy před 2 lety. Přesně to bylo 15. května 2017 v 15 hodin. A je na čase pokračovat. Protože tahle hra je velice zásadní a zaslouží si dokončit. Takže se připravte na dalších 50 hodin padání všude možně. Jenže tentokrát to budu asi víc zrychlovat. Že tohle jsme viděli už, myslím, poslední 2 videa. Ty vole. Takže já jsem popravdě ani nevěděl, jestli chci tuhle hru dělat, ještě jako tenhle mod. Ale zjistil jsem, že mám konečně nějakého diváka, který to chce vidět. Nevím proč, nebo možná nechce, ale už to dostane teď. Ty vole, mě se to povedlo. Tohle, ježiši. Není možný. Nechápu, jak se mi to povedlo. Možná mám lepší myš nebo něco? Než před těmi 2 lety. Tady tenhle ten žebřík. Ten přeskok na 20. žebřík mi minule zabral asi doslova hodinu. Takže tohle jsem vůbec nečekal. Ježiši. Takže trik byl nakonec v tom udělat dlouhý skok, ale úplně jsem nepochopil, jak jsem ho udělal teda. A nebudu se hádat. A podívám se, jestli to nahrává. Snad to bude fungovat, protože tohle je docela zásadní věc. Z tohle jsem měl hodně velký strach. Tak jo, pokračujem. Takže trik byl jenom v těch dlouhých skocích? Se mi nezdá, že bych to neskoušel. Minule. Tak co? No dobrý. Tohle bych mohl zvládnout. Dobrý, ježiši. Ty jo. Jsem vůbec... Tohle jsem vůbec neměl v plánu. Jsem čekal, že... To bude další hodina neúspěchu. A nakonec to mám během 2 minut? Ani ne? No nic, to jenom. Takže... Pokud nevíte, o co se jedná, pochybuji, že to bude někdo sledovat. Kromě Iliase Odyssey, který to teď sleduje poslední dobu. Tak se jedná o... A jinak mu za to děkuju, samozřejmě. Jedná se o mod pro Half-Life 1, který pokouší znáročnit původní Hazard Course, jako ten trénink, úplně do nejhorších možností. Jako, úplně do absurdních věcí. Jako, absurdních mezí. Tady mají nějaký experiment. Hajzlové. Počkej, tak ty máš co? 2 devítky jak královnu a... Ten má 3 desítky? No nevidím. A eso. Já tomu dorám moc nerozumím, jak to funguje, ale myslím, že to vyhrává ten, co má 3 desítky. To je jedno. A jo, tady... Pokud nevíte, tak v Half-Lifeu se dá léčit tady pomocí těchhletěch automatů napití. Takhle, dáme to na 100. Ježiši, dobrý, tak je to. Správně. Teď mám trošku strach z toho, co mě čeká, takže se moc do toho neženu. Jsou takové zvláštnosti oproti prvnímu Half-Lifeu, tohle tam vůbec nebylo, pokud se dobře pamatuju. Byla se jedna z těch starších verzí toho dobíječe obleku. Tady se nedá. A jo, jinak jsme na věži, která má teoreticky 50 km. Jakože na výšku. Takže, a potřebujeme se dostat úplně nahoru. Teď nevím přesně, co dělám. Jako, proč lezu tady.
No to jedno. Ježiši. Musím se přesto zdržovat. Jo, pff, tak to bylo trošku lehce zbytečné. Máme se vyvarovat kontaktu s těmahle... A jo, tady je nějaká... Nějaké vyrovnávání tlaku vzduchu, nebo co? Takže jo. Tohle let's play moc neprožívám, jakože... Nebudu se asi moc snažit o nějakou extra... zábavnost, protože... Nechám to tak, jak jsem to dělal původně. Přibližně 10-minutové části. Čiž, počkat. Které... Nemají ani miniatury, to je takový... jednoduchý styl. Možná si vypnu běh, jestli to jde. Sakra, to je. Ježíši. Hodio. Super, zapomněl, jak to funguje všechno. Jsem nepoužíval už věčnost. Left shift. Jsem úplně nepochopil, proč... Je tady autorun? To je jedno. Hop. No tohle vypadá trošku líp než... Ty vole... Než ty žebříky. Wow. Ty vole... Tohle bude chtít crouch jump. No takže jak říkám, sledoval to Elias Odyssea v posledních pár dnech, no týdnech možná. Ku podivu to vydržel až na konec toho let's play. Tyho se děje tady. Jako nakonec těch 16 dílů, které se mi podařilo dodělat, což je obdivuhodný, hodně obdivuhodný, úžasný výkon, sakra. Já bych to nezvládl asi. Já jsem měl problém to sledovat sám, takže... Ježíš, no tak jako... Některé části byly jakž takž. A ty skákací části, ty byly opravdu otřesné věci. Wow. Wow. Takže... Jinak Elias Odyssey, jako pokud ho neznáte, tak je to let's player. Samozřejmě český let's player. Je začínající, není úplně nový, už to dělá někdy tak půl roku přibližně, možná ani ne. Ale má jako, to už má úspěchy, rozrůstá se mu to dobře. Dělá hry související s Pokémony a celkově všechno. Jako, různé věci související s Pokémony, hodně propracované, nebo dává do toho dost času. A úsilí. Že tohle let's play momentálně pro něj. Že já sám jsem to jako chtěl jsem se k tomu dost zase časem vrátit, ale vůbec jsem se k tomu nějak nemohl donutit poslední dobou. Tohle je prdele. Což asi bude brzo vidět proč. Hop. Jo, vždycky těsně úplně všechny. Sakra. Je potřeba dát dlouhý skok a ještě to nějak zavčasu vypnout, nebo... Fuf, to se nahrává aspoň. Co ještě můžu dělat? Jo. To je ono. Tak. Takže pokud nemáte odběr u něj, tak mu ho samozřejmě dejte. Když teda... Mám takový pocit, že tu bude sledovat jenom on stejně, takže to je. Ježiši. Ještě jsem docela v klidu, nejsem tak vytočený jak minule, protože minule mi to zabalo prostě opravdu... Nekončil jsem to s dobrou náladou. Ještě jsem měl v plánu jako pokračovat, ale... Ježiši. Už ne moc jako v plánu. Takže bych ho potom přímo toužil. No, nevím, proč tady jsou lékárničky, když tady v podstatě není nic. A jakože možná, kdybych spadl a dělal to znovu. Nevím, proč bych to... Oh. Ježiši, to je strašný. Oh. Dobře, to by mohla, bych možná zvádl. Se zdá být čas hned po sobě, takže není to na... Není to náhodné. Hop, hop, hop.
No, tohle budu muset udělat hned. Jako po sobě. Teď. Teď. Ne. Jo. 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 Teď. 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 Ne. Myslím, že to budu... Tohle nejde moc dobře ukládat během toho. Hop. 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 Ne. Tak jo, příště to uložím. Někde aspoň. Teď. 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 Sakra, to nestíhám ukládat. Dobrý. Uložený. Jakž takž. Ne. Tady je třeba. Člověk nemá vůbec čas na to ukládání. Potřeboval ještě jednu ruku. Nebo tlačítko na ukládání jinde, sakra. Jak mohl možná. Dále. Dělej. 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 Sakra. Jsem možná opravdu dám jinam to. Tlačítko pro ukládání. Co třeba na kvéčko? Keyboard. Nebo na Gčko. Ne. Tčko. To je takový trošku netradiční. Takže, kde to je? Quick save. T. Ježíš, dělej, kráme, blbej. Ještě jednou. Ježíš. Dobrý, to je ono. Takže Tčko. Skrát, co je? Teď se asi musím zorientovat, kde je to Tčko, sakrat. Tak to nebyl dobrý nápad, takže... Enter? Enter. Jo, to zvládnu. Enter je lepší. Keypad Enter, jo, dobrý. Keypad Enter mám hned, jako vedle myši, takže... To nefunguje, nefunguje. Proč to ne... Prdele. Funguje to nebo ne? Ježiši. Co nejsem úplně... Ne, myslím, že to nefunguje. Keypad Enter nic nedělal. To je strašný.